Hi, my name's Landon Bo. I'm a goalie from St. Albert, Alberta, Canada, and I'll be playing for Kladno this upcoming season. 25-letý a téměř 2-metrový brankář z Kanady přichází k Rytířům ze zámořské AHL, kde působil na farmě Dallasu Stars. Za první tým odchytal v sezóně 2018-19 i 2 zápasy v NHL. I'm excited to join a team that just won last year, and I really want to keep that success going this year. I've heard a lot of great things about the Czech Republic, and I can't wait to get over there and get the season started. Česko je pro Landona prvním evropským angažmá. V extralize narazí mimo jiných i na obránce Vítkovic Romana Poláka, se kterým hrál v Dallasu.